celky z největší slovenské soutěže Hlohovec a Topolčany byly prvními těžšími soupeři házenkářů Zubří v přípravě na další sezónu. V tomto sobotním zápase nově vznikající tým Gumáren hraje ve žlutých dresech hostil Topolčany první půle byla poměrně vyrovnaná. Zubří sice otevřelo skóre, ale to polčany s ním dokázali držet krok. V šesté minutě dokonce otočili stav utkání na 3-5 a domácí museli dotahovat ztrátu. Zubří se naštěstí může opět spolehnout na brankáře. Nástupce Maliny Orsák předvedl několik výborných zákroků a svůj tým v těžkých chvílích dokázal podržet. V desáté minutě Zubří opět vedlo, Jurka z brejku zvýšil na 7-5 a na začátku 15. minuty už mělo brankový náskok. Bechný se prodral obranou hostů a upravil skóre na 9-6. Gumány zubří si vedení pohlídali a nakonec porazili Topolčany 28-24. Den předtím vyzkoušel síly úřadujícího mistra České republiky vicemistr Slovenska Hlohovec. Tento zápas skončil remízou 30:30. -30. Ve čtvrtek 16. srpna čeká zuberské házenkáře domácí zápas s Rýtkem Místkem a od 24. do 26. mezinárodní turnaj o Valašský pohár. O víkendu vyrazili cyklisté na další závod, aby poměřili své síly a zjistili své možnosti. Tentokrát se sešli ve Vesci, kde postupně startovaly jednotlivé kategorie. Dneska tady probíhá závod Kol pro život. Je to seriál závodů horských kol a tohle už je desátý, desátý, závod letošním roce. Dopředu bylo přihlášeno 850 lidí, s tím, že zhruba 150 přišlo na místě, takže ta účast bude zhruba kolem tisíce závodníků na všech trasách. Dané trasy vedly například přes vrch Javorník, Ještět a Pláně. Délka byla 52, 32 a 15 kilometrů, což byla tzv. fitness jízda a vedla po blízkém okolí Liberce. Během dne byly připraveny i dětské závody podle věku, závodili dokonce i ti nejmenší na odtrkovadlech. My se snažíme ohodnotit jak vítěze, tak i všichni, co startují, mají možnost něco vyhrát. A ceny vlastně pro ty všechny jsou, bych řekla, i kolikrát hodnotnější, protože my se profilujeme jako by závod pro všechny, takže nechceme oceňovat pouze ty nejlepší, často jsou to podobní lidé. Nicméně jedná se samozřejmě jak o finanční ceny, tak o, o různé nějaké poukazy na cyklistické zboží a, a podobné, podobné věci. S tím, že hlavní cena v celém seriálu je osobní automobil. Tam to funguje tak, že. Když se člověk přihlásí a odjede závod, tak má jeden hlas a typuje si. To znamená, že bez ohledu na tom, jakým způsobem skončí, když má štěstí a má dobrý typ, může to oko auto vyhrát. Takže vůbec to nemusí být žádný vrcholový sportovec. Klání ve Vesci bylo další v pořadí v seriálu cyklistických závodů. Příští se pojede v Karlových Varech. Všechny závody jsou účastnicky opravdu bohaté. Rekord je zatím 1700 startujících cyklistů. Jitka Sochorová, televize RTM. Do poslední fáze přípravy před zahájením nové fotbalové sezóny se dostaly mládežnické fotbalové celky. V Mutěnicích pilovali formu domácích v duelu s tradičním soupeřem z Dubňan. Dneska se nám tady sešlo skoro 20 lidí, takže šlo jenom o to, aby si ještě všichni zahráli, abych se podíval na kterých postech, kdo bude hrávat a výsledek 3-2... Sice vyhrá, ale řekl bych nic neříkající, každopádně ten výkon ještě není tak, jak bych si představoval. Vedení se ujali hráči domácích mutěnic, hosté však dokázali otočit z 1-0 na 1-2 a utkání dostalo nový náboj. Po sérii šancí na obou stranách se z vítězství radovali domácí, kteří zvítězili 3-2. Hráli jsme dobrý fotbal. Tutovky jsme nedali, co jsme měli, takže první půlka, kdyby dojel ten náš útočník dřív, tak by to bylo, jako já si myslím, úplně jiné. Měl jsem tam kluků, co nehrávali, ale jako zapojou se taky do toho. Je tam ze starších žáků, co vyšli, tak ty ty prostě musím taky dávat a ať to zkušejí, protože tam budu na další sezónu. V dresu domácích se představil i domácí talent Karel Růžička, který hraje střídavě za Mutěnice a první FC Slovácko. Měl tak možnost představit se i proti tuzemské fotbalové špičce. Proti Spartě, pak Trnava, Slávě a teď dneska jsme hráli z Vídní a tak <laughs> hraju tak poločas na někde a celý zápas. O tom, zda Růžička zůstane hráčem Mutinic nebo se přesune do slavnějšího klubu, rozhodne čas. Získané zkušenosti se mu však budou určitě hodit v celé jeho fotbalové kariéře. Z trakmického šampionátu parašutistů se zúčastnilo 12 týmů, tvořených bezmála padesátkou sportovců, včetně osmi žen. Během čtyř dnů se závodilo v přesnosti přistání jednotlivců i družstev a v individuální akrobacii. Obě disciplíny jednoznačně ovládly reprezentanti armádního sportovního oddílu Dukla Prostějov. Ti se parašutismem zabývají profesionálně, patří ke světové špičce a někteří absolvovali již více než 11 000 skoků. Ve Strakonicích byl v akrobacii nejlepší prostějovský Libor Janoušek, zatímco nejpřesnější doskoky měl jeho oddílový kolega Hinek Tábor, který se stal i absolutním mistrem České republiky pro letošní rok. V silné konkurenci se nestratili ani domácí závodníci. Petr Chládek byl celkově jedenáctý a Petr Klečka obsadil třinácté místo. Zajímavostí strakonického mistrovství je účast 74-letého Ivana Beneše z Blatné. Ke svému prvnímu přípravnému utkání nastoupili prvoligoví juniori v setí na hrající v bílých dresech proti celku z Přerova. Do utkání nastoupila obě družstva aktivně, ale na první branku se čekalo až do druhé části hry. Tam v čase 25-16 překonal domácího golmana Kona řezáč. Vyrovnání se Valaši dočkali o 6 minut později z hole Baroše. Pár minut na to hráli v setinští ve třech a kapitulovali, když přesilovku Zubru využil Hradil, který poslal hosty opět do vedení. Na začátku třetí třetiny padla další branka do svatyně domácích. Tona 3-1 upravil Přerovský šťastný. Valaši však svůj boj nevzdávali a nejprve se jim podařilo snížit zásluhou Uhina. Dvě minuty na to přišlo srovnání stavu na 3-3, kdy se od Vodré trefil zvonek. Domácím se podařil dokonalý zvrat utkání, když 16 vteřin před koncem pečetil vítězství 4-3 Štrbík. Dlouhodobé soustředění Českého národního týmu volejbalistek před důležitou částí soutěžní sezóny probíhá v Jablonci nad Nisou. Děvčata překonala mediálně zviditelněný případ menších zdravotních komplikací a v plné síle se již chystají na svou kvalifikaci o účast na mistrovství Evropy. A teď se do toho dostáváme po měsíci volnu, takže je to hodně narychlo, ale v podstatě tady v hale nám to všechno vyhovuje, je krásná hala, velká hala, posilovna výborná, takže nám máme zařízeny výborné podmínky. Občas je to trochu monotónní, nebo zdá se to být trochu monotónní, ale to prostě pár dní takových je. Občas možná přijde nějaká ponorka, ale to je jenom přechodný. A myslím, že za ten měsíc to zase tak tolik krizí není. Celá řada současných úspěšných volejbalových reprezentantek České republiky má také velmi úzký vztah k našemu regionu. Patří mezi ně i kapitánka týmu Helena Havelková a její spoluhráčka Michala Kvapilová. Já na to určitě ráda vzpomínám, protože já jsem vlastně v podstatě v prvním ročníku na gymnáziu, jsem tady byla na sportovním gymnáziu v Jabonci a trénovali jsme tady, takže což je trošku už takových pár let, ale ráda na to vzpomínám a jsem ráda, že se se můžeme vrátit, že to mám vlastně blízko domů tady do Liberce. Já taky ráda vzpomínám, i když jsem si toho tolik nenatrénovala tady v té hale jako helčá, ale trénovala jsem okus dál v Liberci, takže vzpomínky tady určitě jsou a domů to mám taky blízko, takže <laughs> to je super. První část zmíněné kvalifikace o mistrovství Evropy hostí od 6. do 9. září Bulharsko. Druhá část se poté odehraje od 13. do 16. září v Maďarsku. Do Holice se v sobotu po třech letech vrátila druhá fotbalová liga. Po remíze ve Znojemě hostil HFK jednoho z favoritů soutěže Zlín, který si hanáckou lekci asi bude hodně dlouho pamatovat. Domácí mu totiž na cestu přibalili do tašek pěknou nadílku. Žlutí hosté se od prvních minut nestačili divit a z holického klotoče se jim musela točit hlava. Už v osmé minutě pálil z voleje Bednář. Následoval rohový kop, který zahrával nový špílmachr David Kobylík a další novic z holickém dresu Murin hlavou přeloboval špatně postaveného brankáře Kořínka. Chvíli na to našel Biolek v 16. volného bednáře. Kořínek reflexivním skokem napravil svou předchozí chybu. Zlín se z úvodního šoku vzpamatoval po 20 minutách. Výbornou kombinační akci zakončil ranou bez přípravy Polách. Šrom ale vytasil zákrok dne. Pak opět koncertovala holice v čele s dirigentem Kobylíkem. Navrátilec z Polska nejprve ve 27. minutě s přispěním obránce hostů zvýšil po přiklepnutí žondry na 2-0. O dvě minuty později pak perfektní přihrávkou vyzval ke skórování další posilu Biolka, který mazácky přihodil Kořínka a holice senzačně vyhrála první poločas 3-0. Hosté zřejmě o přestávce dostali v šatně od trenéra Křička pořádné kapky a po změně stran byly přece jen nebezpečnější. Kurtynovu ránu z dálky si však srom pohlídal a skóre se měnilo opět na druhé straně. Kobylíku trestný kop v 58. minutě ještě skončil na tyči. V 61. minutě už ale Kořínek znovu kapituloval. Biolek po rychlém breaku našel Bednáře, toho v 16. srazil Jugas a kopala se penalta. Čtvrtníček ji suverénně proměnil a zvýšil vedení Holice na 4-0. Hosté měli v závěru dvě příležitosti alespoň zmírnit debakl, proti byl ale výtečný Šrom. Nejprve v 76. minutě vyrazil Poznarovu pohotovou ránu z otočky. V 88. minutě si poradil i s hlavičkou stejného hráče. Holice po vynikajícím výkonu porazila Zlín 4-0 a naznačila, že by ve druhé lize nemusela hrát druhé housle. Fotbalisté Vigantic hrají v modrých dresech, hostili v úvodním kole krajského přeboru Sokol Kateřinice. Domácí byli od prvních minut aktivnější. Hned úvodu rozjeli Mičkal s křivou útok po levé straně, ale křivu v centr bolcech do sítě neprotlačil. V desáté minutě přišla další šance domácích. Mohila vypálil a Zimek jen s obtížemi vyrazil jeho střelu na roh. Ve 23. minutě se Vigantice dočkali zasloužené branky. Kučera z dobrých 20 metrů zamířil přes něk tyči a domácí vedli 1-0 na to mohl bývalý kapitán prvoligové Olomouce přidat druhý gól. Jeho solo však skončilo jen střelou do boční sítě. V zápětí se do míče opřel Zdeněk Vokáč, ale Zimek v brance Kateřinic byl pozorný. V dalších minutách se do šancí dostali také hosté. Martin Olšák ale z úhlu nemířil přesně a hlavičku Sachera skryl v náručí brankář Slovák. Golman Vigantici pak poradil s nebezpečnou střelou hostů. Na druhé straně se těsně před přestávkou vyznamenal Zimek, když vytáhl Mičkalovu hlavičku na břevno. Další gól a to jen do sítě hostů padl až ve druhém poločase. Vigantice nakonec porazili Kateřnice 2-0 a připsali si první tři body v nové sezóně. V Jablonecké šance aréně se domácí FK Baumit Jablonec utkal s úřadujícím mistrem a dosud jediným v lize 100% bodujícím celkem libereckého Slovanu. Celé utkání se neslo ve znamení větší aktivity domácího souboru. Šance se přesto rodily na obou stranách, ale dlouho kralovali oba výteční golmani, hostující Bičík i domácí Valeš. Rozhodnutí přinesla 74. minuta, ve které byli jabloneční borci odměněni za vyšší touhu po vítězství. Jejich konečnou výhru 1-0 přinesla vlastní branka ukrajinského obránce Julky, od kterého se odrazil míč po předchozím souboji Nezmara s Lafatou přesně k levé byčíkově tyči. Nás to těší, ta výhra, ale ještě víc nás těší. Jsme se konečně zlepšili slepšili ve hře, ty dva zápasy nebyly úplně ideální a myslím si, že dneska hodně první poločas bylo to, co bychom chtěli hrát. Nám se zase asi úplně nedařilo, co jsme chtěli hrát. Jablonec měl víc příležitostí brankových, víc střel na bránu. Tak asi vyhrál zaslouženě, i když prostě to bylo blbým vlastním golem, bohužel. No. Bylo to těžké, protože měli jsme sice převahu, ale nemohli jsme se dlouho prostě golově, hlavně v první půli jsme tam měli několik šancí a pak to bylo o tom, jestli toho byla dáme. Nakonec ještě s si ho sám a ubránili jsme to, no, ale důležitý tři body, hráli jsme derby a to je pro nás důležitý. Já si myslím, že musíme být spokojení, jako škoda, že jsme tam v neudrželi to vedení 2-0, ale jako máme sedm bodů ze tří zápasů, myslím, že to je super a... Jen tak dál. Po neúplném třetím ligovém kole sídlí Jablonecký Baumit se ziskem sedmi bodů na druhém místě tabulky jen o horší skóre za Pražskou Spartou. Liberecký Slovany se ziskem šesti bodů aktuálně čtvrtý. Jan Štol, televize RTM. Letní golfový kemp pro děti pořádal již třetím rokem klub Kotlina na svém hřišti mezi Litoměřicemi a Terezínem. Golfové přípravky, která trvá týden, se účastní malí členové klubu i úplní začátečníci. Síly se brzo srovnají a na konci kempu už spolu děti soutěží o první pokořené jamky. Ve škole jsem měla jednoho kamaráda a jeho rodiče v oni hrajou golf a oni se mě zeptali, jestli jako bych chtěla hrát golf, tak já jsem sem přišla, mně se to líbilo, tak jsem začala hrát golf. Děti ke golfu přistupují především jako k zábavné hře a tak si sport, který byl v minulosti posuzován spíše jako relaxační sport horních deseti tisíc, rychle osvojí. Většina účastníků golfového kempu se na terezínskou kotlinu vrátí i na přes rok a z některých možná vyrostou budoucí šampioni. Zásluhu na tom má i profesionální hráč a trenér John Horsky, který může vést výuku v češtině i angličtině. Všichni můžou učit základy golfu, To jsou pět věcí, co každý dobrou hráč dělá. Tak to jsou věci, co učím základy. Ale věk je to relativ individuál na každý junior. Ale typický 5-6 let může začínat, když mají koordinace. Přestože se v nejnižší věkových kategoriích ještě nehrají ligové soutěže, i nejmenší děti mohou měřit síly na turnajích. Terezínský klub si tak vychovává budoucí golfové naděje. Co se týče kategorie dospělých, tam jsme v druhé lize. Letos, nám, letos jsme si vedli výborně, bohužel jsme sám dvě rány jsme nepostoupili do první ligy, což nás hrozně mrzelo, takže doufám, že se nám to podaří příští rok. Ale samozřejmě teďka ty, ty děti vidíme příběhy každým rokem, takže doufám, že to, bude, že se to budeme zlepšovat, jo, že příští rok budeme moc i v těch dětských kategoriích soutěžit.